Takže ahoj, já vás vítám u nové série Let's Play z Johanky z Arku. Máme to tady konečně, už po dlouhé době jsem vám to furt slíboval a furt se nic nerobilo. Tak, tady mám jenom nějaké savey, to se potom ukáže až během hry. Tak, ještě si tady trošku stáhnu ten zvuk, protože mi přijde, že to opravdu řve a že byste mě nemuseli taky slyšet. Zvuků, hudby mám trošku pustím hudbu. Tohle trošku stáhnu. Prostředí. No to by bylo dobré též, tak jakože. Tak, zpět dáme a hrajeme. Jinak ještě než začneme, tak vám řeknu, o co tu jde. Vlastně dám nové tažení, snadná, blablabla, keci. Teď se to bude načítat, takže já vám něco řeknu během toho. Je tady 8 misí, vidíte, první příjezd se už načítá. Vyhrajete za Francouze, proti vám jdou Angličani a prostě snažíte se dobývat tady ty nepřátelské území všechny. Doufám, že to nepodělám a během toho vám ještě budu k tomu něco říkat. Takže máme tady nějaké ty dubbingy prostě, ale tak v cestě kolem světa. Tady vlastně s náma jde Jean de Metz a tady prostě nám říká, že musíme do Orleansu. Jo, tady to už znám, to už nemusíme to. Takže to jsem já. Jo, tak, ale ten zvuk ještě trošku zase přidám. Protože trošku by to ne, z hudu přidám, takhle. Hudu dáme takhle, teda zvuk, tak. Zpět. Jo, vidíte, je tu mapa, dáme M, jo, tady máme mise, tady jsou ty, to potom bude zaprané celé, to má myslím 100 stran na koncu. Tak, dáme F12, tak tady máme vlastně popis mise. Dáme bitevní pole, dáme 2D pole, to je lepší. Tady jsme a my půjdeme, tu je vlastně tábor, červené je tábor, tady je město jako pevnost a pak je ještě taková prostě ještě jedna značka a to je větší město se svojí bránou, vidíte. Jean de Metz, to je tu. Můžete mít 9 vojáků vždycky. Města, tady máte de la belle ombre, neumím francouzsky, jo, abych se přiznal, takže nevím, jak to budu číst a tu je ten, Orleans. Takže fakt, nehejtujte mě za to, jak to budu číst, ale opravdu já francouzsky neumím. Musíš bezpečně dostat se do města, jo, v každé misi jsou hlavní úkoly a vedlejší úkoly a musíte splnit i ty hlavní samozřejmě a ty vedlejší si nejsem úplně jistý, takže jdeme VASD, jo, obyčejné, jo, ještě inventář vám ukážu, tady máme meč, tady je mana, tu jsou životy, normálně tady bude potom jídlo a to a dá se přepínat mezi inventářem a on má nějaké dvě housky, jo, malý chléb a má šípy a tak. Tak to potom všechny zbraně budeme mít lepší, protože to jenom začínáme. Tak tu jsou tři, bojuje se normálně klasicky levým tlačítkem. Jo, ale ze začátku oni vás hodně prostě to sekají, takže musíte. Dáme jim tady takovou tu. Když dáte dvakrát dopředu, tak uděláte takový silnější ten. No já mám ještě slabý meč, tak jo, počkej, a teď se to udělá. Jak se to dělá? To se dělá takhle. Ne. To se dělalo nějak, že se skočilo a nějak se to dorazilo, ale to já si musel pamatovat za text to. Teď to nevím. Nevím, tak to je jedno, to potom to. Takže už je to modré, to znamená, že to je naše. Tu se můžete vždycky podívat, že tu někdy bývá nějaká truhla. Tady rozseknete ty krabice a tady jsou jídla nějaké. No. Tady to. Jo, vidíte, už zas jedou. Posekáme to tu, jak stromy v lesu. Tak ten, než vždycky stane. Tak,
Samozřejmě máte tu levely, jo, víte, XP. Tak, ještě se podívám teda na... ty. Ne, to nechci, já se chci podívat na... klávesové zkrátky, jak se... ovládání. Upřesnit. Pohyb, jo, jdi, shift. Obrana, skok. Jo, F3, F4. Jo, tady se dělají ty, tady je strategický mod. A pak tu je... ale já nevím, jak ho mám dorazit. Obrana kf, tok energii, skok. Jo, myši, aha, zajímavé. Jsem nevěděl, že myš se píše s měkkým i. Super. Nic to nejde. Tak nevím. Jo, aha, počkej. Já tady s tímto, dívejte se, tady máte dovednosti tu v tom. A to musíte... to musíte tady mít... v tom... naučené, ale to tu ještě není, to se objeví tu v těch nových sestavách. Tak, ale už vás kecám. Takže jdeme dál, tady... po cestě ještě nás budou čekat lučišníci a takový tí, budete to muset tady ze začátku přežít ty faily, potom ve druhém levelu už potom... jo, ale vždycky se oplatí nejdřív jít po lučišníkovi, protože ten vám ubírá tak jako celkem dost a potom tady dorazí ty dva blbce, jo? Jo, ještě ve skoku vlastně vidíte, nemůžu nic dělat. Jo, ale aby se měl dojíst. F3. Prachy. Pojďme se do inventu, no nemáme toho dvakrát moc, ale... tak vidíte, vždycky na mapě se nám ukáže taky křížek, kam máte jít, takže tam jdeme. Protože tam většinou je nějaký úkol, nebo splnění úkolu, jinak úkoly se zobrazujou. Ne. O. Jo, vidíte, můžete si to tady vytáhnout a to. Tak, tu se jde vždycky nahoru, tu je lepší vyčistit, říkám, nejdřív ty lučišníky, oni mají nějaké jména. Ten, co má dva jména, tak je vlastně vedoucí. Jo, vidíte, teďka jsme našli nějaký luk, takže když dám Z, tak můžu normálně jako střílet, jo. Takže to máme. Tak. Vidíte, tady je nějaký poskok jeho a ten v tom, tam v tom habitu, to je vedoucí vlastně, nebo vůdce tady těch. Ovajn Castrol. Tak vidíte, Jean Demetz, máteš úroveň 2, já ještě ne. Mně ještě chybí pár expů. Mám 75%. Jo, vidíte, tu nic není, ale to asi... tu je ukázka jenom, jak se to má prostě hrát, kam máte jít, protože to je první level. Wardley, tak jdeme ten nejdřív na toho blbce, ten naštěstí nemá kam utéct. Máme šipy, jinak samozřejmě potom budete mít do budoucna plné inventáře, takže ty nepotřebné věci musíte vyhazovat, a nebo u kováře, to si potom zas dál ukážeme, kovář a prodejce jídla. Hele, vidíte, tu je nějaká věž. Tady už to bude víc hardcore, protože už vlastně mám ještě málo ten. To je lepší potom v budoucnu, když on leží, tak... jo, vidíte, už mám level 2. Když on leží, tak vlastně můžete ho dorazit normálně skokem obyčejným, ale já ještě nemám tady tu dovednost. Počkej, jak se tam mám dostat nahoru. Bo tady to nějak nejde. Tady je ten lučišník, toho tu zabiju. Tak, vezva. Tady to poberu. Tady je pár ještě těch lučišníků, prosím tě. Musíš ale jít k němu, abys ho trefil. Víte, a tu se pak udělá, on to udělal už. Takže já si dám F1. A tady mám sestav, jo, sestava BB, nevím co je, ale dáme třeba učit. Jo, ne, mám body sestav 1, jo, takže to necháme. A body dovednosti můžete si přidávat buď tohle, životy nebo manu. Na začátku samozřejmě oplatí se
použít nebo přidat životy, jo, protože to už potom potřebujete, bo to byste museli furt jíst a jíst a to. Toho jídla zase není tolik. Prachy tež nejsou ze začátku. Vidíte, to se skočí a vlastně potom je dorazíte nějak. Nevím jak. Vidíte, když dám AA, tak to nic nedělá. Vlastně AA je dopředu a BB je mana, takže... Jo, vidíte, to jsou naši. A když dám... No tak teď to nejde. Blablabla, keci. Si osel, dobře. Jo, a vidíte, nová hra, oni to tu přibývají, no. A když zmačknete R-ko, tak si můžete dát pod své velení a už je tam teda mám. A oni už budou vlastně se bít, jakoby s váma. Tak, pojď lučišníku, tebe chci nejdřív zabít. Možná tu nejvíc štveš. No, dobré. Tak. Super. Zas tu rozmlatíme ty česty. Jinak samozřejmě bude to na víc části každá mise, protože to je dlouhé. Takže vždycky bude název prostě Johanka z Arku Let's Play, jako myslím na YouTube teď. A vždycky bude třeba M1, to znamená mise 1, a pak bude E1, jo? To znamená třeba mise 1, epizoda první, a až tu misi dohrajeme, tak vždycky bude M něco, třeba M2, E9 bude poslední a pak bude M3, jo, takže má to jenom jeden díl tady ta hra, není tu víc dílů, takže bude jenom prostě jedna série čistě a takhle to bude pojmenované. Tak, jinak abych vám, jo, ty česty můžou být někdy taky prázdné, jo, takže to neznamená, že když máte čestu, že tam něco bude. Bo můžete odevřít a může tam být buď nějaká blbina, co vůbec se vám nehodí. Tak. Počkej, já tu zprávu o dvě vody z Alekonu nemám. Ale. Ten ju má, ne? Ten, ale. Ten Jean de Metz. Nemají. Sakra. Jo, vidíte, tam to, ne. Musíme se vrátit. Protože ona by tu někde měla být, jak jsme šli. Nějaký takový předmět poznáte podle toho, že od něho jde zelená dolů. Od šípu jde modrá. A od jídla jde taková červená, jakby. No ale nevím, no nezdá se, že by tu něco bylo. Tu jsme byli. Víte, oni jdou furt za mnou, jinak ten Jean de Metz potom bude mít v těch dalších lokacích potom bude mít ty své úkoly, takže taky. Jinak třeba 4, level 4, to je úplně masakroidní. A upozorňuji vás na to, že v příštích dílech v epizodě 2 je to hardcore, bo tam potřebujete zabít fakt velký nájezd tady těch blbců, jo, takže to možná ani neuděláme na jeden raz, takže budeme failit a failit a failit. Vidíte, to na nás střílej z protějška, ale já teď nemám takový... No vstávej, prosím tě, nezdržuj. Blbče. Tak, počkej, dojíme se. Protože tady, když zemřete, tak nemáte žádné obnovení, takže prostě zemřete, tak musíte načíst poslední tu. Jinak načítá se, teda ukládá se F5. Tady ta pozice by se načetla F6, já to teď nebudu robit, bo to se zbytečně seklo. A pak můžete si uložit F7 jako novou, jenom zvláštní, jo, takže to tu udělám takhle. A mám to tu a načte se mi přímo tuto, takže to rychlé uložení si můžete dát prostě jenom tak třeba. Jo, počkej, ale tady budou též nahoře vojáci angliští.
Jinak, ne, jo, takhle se dá oddalovat nebo přibližovat kolečkem myší, ale moje kolečko blbne, takže tu si nebudu moc čarovat. Ale takhle je to možná i lepší. Když to mám tak z dálky, aspoň vidíte na celou. Ty ale tak pojď sem, ty mec, prosím tě, ty se tam někde fackuješ vzadu. Jo, vidíte, a když máte, když mu dáte nějak po sobě, nějaké kombo, tak je critical attack. A když máte kombo zabití, tak je critical kill. Jo, získal jsem Sharshoun, to je nový meč, takže když si ho tu vdám, tak dám F1. Tenhle tu vyhodím, ten válečník, můžu si ho dát sem. A Sharshoun si dám tu, jo. A mám prostě už víc. Víc prostě damage jim dám. No, tak tuhle misi uděláme celou dneska už, protože to je lehké, za chvíli tam jsme, takže to možná ani na tu půl hodinu nebude. Jinak ještě vám chci říct něco o nových sériích. Takže budou nové série následující. Tady tahle ta Johanka z Arku. Potom bude European Bus Simulator 2012, mám novou hru. Jo, počkej, no ty jsi francouzská svíně, prosím tě, mluv za sebe, ty šašku červený. Jo, tak tu je zabijeme, nějaký Weber, trapný. Prosím tě, mi je jedno, co ty potřebuješ, ty blázne. Ale já nemám pořád to, tu zprávu o toho, no to je jedno, tak snad tam dojdem. Pojď, lučišníku, já tě tu zabiju ze zádu. Jak se ti to líbí, ty parmentere. No, zhební, tak, level up. Mám level 3, to vidíte vlastně vlevo dole. Máte ukazatel z mojí palící. Pojď. Tak. Jinak ti moji vojáci nemůžou se dohýlovat, takže prostě když vám je zabijou, tak musíte jít do kasárny a koupit si nového. Takže to. A nemůžete mít u sebe víc než 9 vojáků. Takže potom tam na konci musíte udělat prostě z těch strategických příkazů něco a tam potřebujete určité ty. Takže tam si to musíte rozmyslet, jinak vidíte, už jsme u toho města, takže já ještě co udělám. Tak vidíte, sestava BB učit a máme tu nové sty, máme novou sestavu a přidáme si ještě třeba, tohle budu asi potřebovat hodně, tu stovku. Jo, vidíte, no ta grafika sice není moc vychytaná, teď se otevřou ty dveře. Tak, ale teďka nevím, jestli to půjde, protože nemám tu zprávu. Ale asi. Jo, ten má tady ten šašek. Super. Tak, teď to odevřel. A je to splněno. Takže se mějte, užívejte si. A v příštím díle teda bude další mise, takže tohle bylo fakt jednoduché, tu už jsme vlastně v tom, teď se objeví vítězství, nějaký nápis za chvíli, až to se šrotuje prostě ta hra. Ano, vidíte, mám tady to hotové, dám si hlášení po misi třeba. A když dám další mise, tak se nám načte další level, takže já ho tu dám. Ale vlastně aby, jenom aby se nám to uložilo a pak to hned vypnu a nechám si to na příště, jo. Takže zatím. A tohle už bude určitě na vizíu, protože to už je čím dál tím víc hardcore, jinak bude to tak asi. Jo, vidíte, tak, dobré, teď se to uloží, ještě si, jo, teďka se to uložilo, asi, radši to ještě zkontroluju, F7, automatické už je mise 2, je to tu, takže dobré. Takže já to teda vypínám. A mějte se, užívejte si a u dalšího dílu, což bude epizoda 2, se na vás těším a ahoj.